Rudolf Luskač. Odkaz v lovce tajgy. Část patnáctá. Ch, bože, chráň, řekl jsem s úsměvem, ale jak vidím, nálezem kořenu, že mám vlastně o jednu starost více. Co když tento všem houcí kořen života náhodou zajde? Bude to pak špatné znamení, dodali imenka. To jsou ovšem jenom pověry, jak sám jistě víte, vysvětloval Čižov dokazují jen, jak mnoho legend, pověr a ceremonií bylo dříve spojeno s dobýváním tohoto vzácného kořene. Nelám si s tím hlavu, kořen je váš, až doroste za pět až sedm let, přijdete a sám rozhrnete kostěnou lopatkou půdu a Petr Andrejevič nedomluvil. Neboť ani nemohl, zazněla hrozná rána. Země se zatřásla a v příštím okamžiku jsme všichni leželi na zemi, neboť nás povalila silná vzdušná vlna. Nad námi, vysoko na nebi, přelétl svítící kotouč s dlouhým ohnivým ocasem, z něhož na všechny strany sešely jiskry. Oslepující svit nás donutil zamouřit oči, pak následovaly další ohlušující výbuchy, hřmění, táhle syčení a rachot. Všichni jsme zůstali ležet jako omráčeni a nikdo se neodvážil stát. Si knučeli, třásli se a rozhrabávali půd. Kde si opodál se rozeřvaly neznámé živly novými detonacemi ohromného výbuchu. Na obloze se znovu rozsvítil ohňostroj, jaký nedovede vytvořit žádný člověk a pak, pak vše zmrklo. Ale země se chvěla a sní i stromy. Cítil jsem to zcela jasně. Zalomcoval mnou strach, že se náhle pode mnou rozevře hrozný jícen, aby mě spolkl. Jako uštknut jsem vyskočil, co si zakřičel a vyběhl na velkou mítinu. Učinil jsem to snad ze strachu, že kořeny nevydrží o cesty země a ohromné věkovité stromy padnou a pohřbí všechno, co pod nimi je živé. Mimoděk jsem zhlédl na oblo. Smívalo se již, ale klenba nebes byla osvětlena hrozivou rudou a zelenou září, Jakoby jí protínalo tisíce blesku. Dlouhé kouřové šmouhy se táhly ze severu na jih, ponenáhlu se křivily, svrašťovaly a rozlétaly se na všechny strany. Co to všechno mělo znamenat? Nastávající katastrofu, kterou nepřežijeme? Výbuch sopky? Nic takového. Byli jsme svědky pádu velikého meteoritu. V naší blízkosti, ovšem, kde si vysoko na obloze, se dostal do zemské atmosféry velký bolit, jenž letěl z vesmíru rychlostí několika desítek kilometrů za vteřinu. Následkem odporu vzduchu jeho rychlost ubývalo, a energie pohybu se proměnila ve světelnou a tepelnou. Vzdušné prostory, jimiž meteorit letěl, se totiž zahřály na několik tisíc stupňů. Tělo meteoritu se na povrchu tavilo a vřelo, přecházelo do stavu rozhaveného plynu a kosmický tulák se rozletěl na mnoho část. Padali téměř kolmo na zem a vyvolávali malé zemětřesení. Všechny ostatní hrůzostrašné jevy se odehrály nad námi asi ve výši 10 až 20 kilometrů. To bylo střízlivé vysvětlení neobvyklého a grandiozního představení, které se nám naskytlo. Stáli jsme pohromadě a čekali, co bude dál. Oblaha stále ještě planula ve světle kosmického požáru a osvětovala tajgu hrozivou zář. Vrátil jsem se s Jemenkou ke svému kořenu života, abych se přesvědčil, jak tento dárce síly a zdraví přečkal tuhle katastrofu. Podle všech příznaků zůstal ušetřen jakékoliv pohromy a pouze několik suchých větvíček padlo do jeho blízkosti. Odstanili jsme je a rychle jsme se vraceli k našemu stanovi. Tam jsme našli na téměř vyčerpaného. Koně se při pádu meteorotu poplašili Dva dokonce přetrhli pouta a s řičením běhali kolem. Jednoho se po lesnému vypětí všech sil podařilo chutí chytit, druhý však zmizel. Starbor a Jemenka okamžitě skočili do sedel a vydali se za uprchlíkem, který měl naštěstí na krku obvyklý zvonek. Záhy se s ním vrátili, neboť polekaný vraník se ocitl v houští a nemohl dál. Je pochopitelné, že přírodní úkaz zanechal v nás hluboký dojem. S obavou jsme vzlíželi na oblohu, zdali nám nepřipraví další překvapení. Kde si na blízku vystupovaly stají ohnivé sloupy a hustý dým. Tajinka hořela. Zapálili ji rozhavené zlomky meteoritu a nikdo nevěděl, jaký rozsah požár bude mít. Čižov se obával, aby nás oheň nezaskočil, ale Jemenka jeho obavu nezdíle. V okolí bylo mnoho močálů a palouků, které zaručovaly, že oheň se nemůže prodrat až k nám. Pozdě jsme pojedli a seděli u táboráku. Olek se rozhovořil o bolidech, které vznikly snad tím, že se ve vesmíru rozletěla menší planeta. Podotkl že orbity meteorových, meteorových proudů v kosmu jsou podobné kometním. Jsou však tak staré jako celá naše sluneční soustava. Meteority začínají svítit ve výši 150 až 200 km nad zemí a ve výši 15 až 20 km se jejich pohyb téměř zabrzí. Bolid přestává svítit, jelikož se jeho teplo snižuje a pak padají úlomky téměř kolmoch zemi. Na povrch země dopadají ostatně jen pomalé bolidy, které vletěly do zemské atmosféry rychlostí 10 až 20 km za vteřinu. Ostatní, ty, ty, rychlej, ty rychlejší, se roztrhnou na drobné části vysoko nad zem. Tento bolit se zřejmě roztrhl na tisíce střepin, takka v prach někde nedosažitelně vysoko nad námi, dořekl Ovek a vstal. Povídáte bolit? Olegu Ivanoviči, zvolali Menka. A víte, že před 20 až 25 lety by podobný ohromující zjev vyvolal paniku mezi dobyvateli pancuje? Pokládali by ho za výstražné znamení nebe, za výraz rozlobených duchů, kteří bdí nad kořenem života. Provinili jsme se totiž podle ustálené pověry proti pravidlům dobývání. Nález se kořene nesmí být ozrojen, Nebo ženšeň miluje podle legend jen mírné lidi s čistým srdcem. A my? My ho našli pomocí zdařilého výstřelu. Ještě štěstí, že žijeme v období druhé socialistické pětiletky, a nikoli za carského tmářství a pod vlivem šamanských kouzel. To, co jsme právě prožili, patří opravdu snad více do říše fantazie, než do všední skutečnosti. Kdy a komu se něco podobného přihodí? Mezi 100 miliony lidí jsme snad jediný, kteří našli kořen života a hned na to se na nás sesypala nebeská pohroma. To je skutečně velká skoda okolností, na kterou sotva do smrti zapomenu. Šli jsme spát. Nad tábořištěm se rozhostilo ticho. Jen občas zafrkali koně zneklidnění ohnivými snopy, které plápolali nad tajkou. Ráno se hlásilo neobvyklým způsobem. Ve všech stanech se kašlalo, přikňučeli a největší hluk tropili naši vraníci. Hustý dým, nahnaný raním věcíkem, zahalil naše tábořiště. Lesní požár se za noc rozšířil a zmohutněl. Rychle jsme posnídali, uložili stany a vydali se na cestu. Na kopci, který nám umožnil rozhled, jsme určili směr pátrání po střepinách bolid. Podle návrhu Čižova jsme se rozdělili na tři skupiny a každé bylo určeno místo pátrání. Za orientační body nám sloužila místa vzniku požáru. Bylo pravděpodobné, že tam, kde všechno již vyhořelo, nalézají se jeho úlomky. Pro všechny eventuality Jemenka nám před, přesně popsal další směr cesty k Surunganským horám a určil také místo srazu. Polesný Šulgin se pátrání nechtěl zúčastnit, považoval to za zbytečnou ztrátu času a nabídl se, že dohledne na naše soumary. S návrhem jsme rádi souhlasili, neboť každý z nás byl vy, dychtiv vykopat vlastní rukou svůj úlomek vzácného poutníka z vesmí. Podle jemenkových slov nás od suruganských hor dělili již jen dvou až čtyřdení cesta a proto jsme se ochotně obětovali a věnovali jeden den pro mimořádný účel. Nicméně měli pro mne tyto hory zvláštní přitažlivost. Nemohl jsem se zbavit dojmu, že tam, v těch neznámých a nikým nenavštěvovaných místech, na nás čeká nějaké překvapení. Vyprávění starého lovce Rodiana Orlova mi tak utkvělo v paměti, že čím déle jsem o životě školního inspektora a geologa děda Feklistova přemýšlel, tím více vznikaly pochybnosti o cíli cesty jeho vnuka Olega. Čekal nás tam opravdu sobolí ráj? A nebo něco úplně jiného? Vece Andrejviči, věříte opravdu, že najdeme u Surunganských hor Eldorado sobolů? Zeptal jsem se Čižova. Jo, moc se mě ptáte, holečku. Jemenka tvrdí, že sobolí tam rozhodně budou. A to plně potvrzuje předpoklad biologa Redkina, který se opírá o zápisy starého geologa Feklistov. Pátrání po drobných částečkách velkého kosmického tělesa nedávalo výsledky. S Čižovem jsme pečlivě prohlíželi a rozhrabávali několik požářišť. Ale příznaky malých kráterů, které po dopadu úlunku na zem museli vzniknout, jsme nenašli. Znechucení bezvýsledným hledáním, začernění a unavení jsme dojeli odpoledne na určené místo srazu. Zejiš čekal starobor, když to ostatní Dosud chyběli. K večeru se dostavili Jemenka a Olek s Tamarou. Již zdaleka mával Olek loveckou brašnou a když se skočil z koně, ukazoval nám kořist skupiny, kterou přivezli v tlumocích. Tři úlomky bolidu. Jeden z nich vážil téměř 20 kg, druhý 12 a třetí 8 kg. Blahopřáli jsme skupině k úspěchu a se zájmem jsme prohlíželi hmotu z vesmíru. Úlomky byly tmavošedé, uhelnaté, se schořelými rohy, potažené tenkou skořápkou železokamenné hmoty. Olek vysvětloval, že se skládají ze železa, niklu a síry. Při podrobnějším rozboru se ještě najde i triolit, lavrencit, olivín a jiné nerost. Pak nám Olek vyprávěl, jakým způsobem se mu podařilo úlomky meteoritu na lésti a Jemenka byl pln chvály na geologa, o kterém tvrdil, že je obdařen téměř zázračným čichem. Již na druhém požářišti našel kráter, který vznikl při pádu úlomku. Nikdy bych ho nenašel, přiznal se tunguský lovec. Byl zasypán popelem a ohorzeným dřevem a vem mě čert, chápuli, jako Oleg Ivanovič mohl najít. Olek se usmál a mávl rukou. Inu, každý z nás má své schopnosti. Já sotva rozeznám stopu kuny od domácí kočky. A vy zase nemáte potřebný postřeh pro sotva znatelné změny konfigurace terénu. To je vše věc zvyku a konečně též patřičních odborných znalostí. Rozhovor pokračoval a nikdo z nás neměl chutí jít dále. Rozjíždili jsme se po vhodném místě pro táboření a našli jsme je na malém paloučku vedle výstupu skály. Potůček se proplétal mezi keři a kamením. Přímo nad námi hnízdili je kteří nás přivítali poplašným křikem. Chyběl však Sulgin se Šulgin se Solmary. A proto jsme nemohli postavit stany, ale ani připravovat večeř. Bylo nepochopitelné, kde se Polesný zase zdržel. Nejvíce se rozčiloval starobor, neboť byl nejvíce hladový. Ráno snídal, ale nevzal si sebou nic k snědku, nepočítal, že s obědem bude muset čekat až do večera. Polesný přijel teprve, když se stmívalo a na přivítanou na něho výčitky jen sypaly. Zůstal však klidný a omlouval opožděný příjezd. Jednoduše zabloudil z cesty, protože jeden ze soumarů se zaběhl a než ho ztrati, našel, ztratil orientaci. Starboard se tvářil nechápavě, jak se mohl soumar zaběhnout, Zdyť, vždyť jste ho měl stále na očích. A co, když oči nevidí? Co pak? Viděl si starobore, již někoho, aby ve spánku viděl něco jiného než sny? Neviděl. Sela správně. A tak to bylo i se mnou. Byl jsem nevyspalý, schrupnul jsem si vydatněji, než bylo žádoucno a můj soumar, zvíře dovádivé, toho využil a odporoučil se, Bůh ví kam, byl se v prsa. Přiznávám svou vinu a prosím o prominutí. A doufám, že se na mne nebudeš zlobit, Timošo, zvolal Polesný a poplácal starobora po zádech. Ten jen mávl rukou. Vyratná večeřená splně očkodnila za chudou stravu během dne a nálada zase stoupla. Slabá rudá záře nasvěšovala, že v některých místech oheň ještě požíral tajgu. Ale když se obloha zatáhla oponou mraků, blížil se jeho konec. Vše se ztrácelo v neprůhledně tme, tmě. Náhlý vychr rozvolnil zelené moře, ale hustý déšť záhy uklidnil rozpoutané živly a přinesl úlevu. Žhavé jazyky ohně zasyčely, plazily se po zemi a marně se pokoušeli zalézt pod kořeny a do duti. Déšť je stmíval ze stromů a utápěl na zemi i ve skrýž. Velké kapky bubnovaly na stříšku stanu, a monotónní zvuky mě ukolébali do hlubokého spánku. Jitro se hlásilo veselým zechtáním našich koní a protáhlým pískáním městřávů. Rychle jsem se oblékl a vyšel ze stanu. Tajga byla jako vyměněná. Déž dávno ustal a slunce se třpitilo v milionech kapek. Snídaně nám chutnala lépe než jindy a když jsme se zase usadili v sedlech, Zdálo se mi, že tak krásný den jsem v Tajze ještě nezažil. Dobrá nálada se záhy projevila, každý z nás byl rozradostněn a o žerty až příjmy nebyla nouze. Cesta nám ubíhala s neobyčejnou rychlostí, k tomu ovšem přispěla její výborná schůdnost. Seděli jsme pohodlně v sedlech, bez obavy, že se náhle někdo z nás ocitne na zemi. Stezka byla pro jízdu přímo stvořená. Kdo zde tuto parání cestičku vyšlapal? dotazoval se Olik. No kdo jiný než jeleni? prohodil Čižov. A Jemenka přisvědčil. Mají tu své stálé stopní dráhy, říká se tomu spády. Přecházejí a přetahují z kopců k vodě a k sitým paloukům. Nevím však, jak daleko nás stezka dovede. Tam, kde se v dálce tyčí skály, je úzký žleb a jediný průchod k Surunganským horám. Doufejme, že se tam nesesuly kameny. Tyto skály bývají totiž živé a tak se taky nazývají. Ale se nad tím pozastavil a žádal blížší vysvětlení o živosti skál. Tunguský lovec odpověděl, že skály jsou velmi zvětralé a na jaře při tání ledu někdy sjíždějí celé balvany do žlebu. A když bude žleb zavalen, co pak? ozval se Šulgin. Pak? No, nevím. Museli bychom hledat stezky zvěře, prolézat houštiny. Ale proč o tom uvažovat již teď? Víte, co se zde říká? Zblízka se věci nezdají tak vzdálené jako z dálky. A naopak. A proto se podíváme na co pak, až budeme na místě. Tajga vyhlížela přímo svátečně. Nikde se neozval jediný unilý hlas. Všechno bylo veselé, živé vzhlíželo nebo zlétalo do výše ke světlému nebi. Klenulo se vysoko nad tajgou jako průzračná báň. V trávě bez přestání klepali svrčci a kobylky lehonkými kladívečky na malinkaté zvonivé kovadlinky a k tomu se zdálo, že ptactvo soutěží mezi sebou o nejlepší popěvek. Kde si na blízku se ozvalo praskání suchých halozů, haluzí a úder kamene o kámen. To jelen nebo los kráčel lesem a parožím proklepával tvrdá těla bříz. Vzduch byl naplněn nesčetným množstvím vůní, neboť příroda sama brala od každé rostliny něco a míchala snad proto tak dovedně, aby se člověku dýchalo lehce i příjemně a radostně žilo, ale i snílo. V dumání cesta rychle ubíhala. A konečně jsme dojeli k živým skalám stály před námi jako vysoká nedobytná hradba a úzký žleb byl opravdu jedinou cestou, která vedla tímto kamenným bludiště. S obavou jsme čekali, co zjistí Jemenka, jen čel napřed, aby proskoumal cestu. Za chvíli se vrátil s radostnou zvěstí. Cesta je sice místy zavalena velkými kameny, ale přece jenom je sízná. Průchody však byly tak úzké, že jsme museli projíždět jeden za druhým. Šulgin jel před Olegem, za ním Tamara, a pak se opatrně proplétal můj kůň kamenitou cestou mezi zvětralými příkrovy a stěnami. Jejich fantastické tvary, pukliny, ohlazy a zlomy připomínaly ilustrace pohádkových krajů neskutečných zemí. Starobor je poslední a něco domlouval psu, který se mu patrně pletl jeho koni do cest. Náhle však pes proběhl vedle mne a zořivě zakle, začtěkal. Olegův v kůnce lekl, poskočil a právě v tom okamžiku zadoněla náhle ohlušující rána výstřelu. A hned na to padla druhá. Oleg pronikavě vykřikl, zavrávoval v sedle a spadl z koně. Přepadení, pozor, lupiči! Přičel někdo vpředu tak zrušeně, že se mu ani nepoznal po hlase. Kdyby byl hrom, mezi nás udeřil. Nemohl nás více překvapit, než lupičský útok. V tomto okamžiku hrozícího nebezpečí jsem poznal, jak pohotoví a ducha přítomní jsou lovci tajgy. S podivohodnou rychlostí strhli ručnice z ramen, přitáhli koním uzdy a stříleli. Směr střelby řídili podle štěkotu psů. Po levé straně žlebu bylo zvláště mnoho puklin a tam patrně zasely záskodníci. Přenechal jsem sibirským lovcům obranu proti zločincům, se skočil z koně a kvapil ke geologovi, u kterého již klečela Tamara. Ležel v bezvědomí a krvácel z rány na hlavě. Tamara měla plné oči slzí a stěží zadržovala vzvykání. Opatrně nazvedla Olegovi hlavu a tu jsem poznal, že má zakrvácené ucho a krví slepené vlasy. Žije, řekněte mi, žije, naléhala Tamara. Doufejme, řekl jsem krátce, ale byl jsem téměř přesvědčen o opaku. Střelba pokračovala, psi s děsným štěkotem doráželi na skály a koně, naši znamenití vraníci, se ani nehnuli. Jen stříhali ušima a někteří řektali. Jejich chování nás uchránilo od další pohromy neboť poplašení koně mohli v úzkém žlebu kopity podupat ležícího o Olega, Tamaru, ale i mne. Když přestřelka ustala, přiběhli všichni k nám a ptali se jeden přes druhého, co je s Olegem. Čižov i Jemenka ho nazvedli a prohlíželi ránu na hlavě. Olegová hlava vysela bezvládně na mém předlo, což je opravdu mrtvý? Ale v rozčilení jsem zapomněl nahmatat geologový puls. Udělal jsem to. Byl živ. Rytmické nárazy krve na stěnu tepny byly zřetelné a raněný byl jenom ve bezvědomí. Odnesli jsme ho na rovné místo, rozepěli kabát a košili a opatrně ho křížili. Když Čižov ohmatával ránu na hlavě, raněný zhluboka vydechl, skřivil obličej a otevřel oči. Patrně ucítil bolest. Co? Co? Co se stalo? Pronesl pomalu. Sáhl si na hlavu a když uviděl na ruce krev, údivem vytřeštil oči. Krev? Jak to? Tázal se rozpočít. Ach ano, ano, vždyť někdo na mě střílel, že ano? Ničevo, všechno dobře dopadlo, chlácholila ho Tamara. Nebolí vás ruce nebo nohy? Olek rozpažil ruce, pak pohnul nohama, pokusil se o úsměv a zamumlal. Nohy, ruce jsou v pořádku, ale strašně mě bolí hlava. Pálí ucho a píchá v kříži. To jsou maličkosti, tvrdil Jemenka. Ucho se zahojí do zícka, škrábané na hlavě pořídí, pozící a záda. Na ně se podíváme také. Nejdříve však ošetříme škrábnutí. Při prohlídce rány na hlavě jsme zjistili, že kulka lehce zasáhla ucho, pak sedřela z hlavy proužek kůže. Máte, drahý příteli, ohromující štěstí, zvolal Čižov. O vlas a kulička by vám zazvonila v hlavě umíráčkem. Úder kulky a pát koně vás omráčil. Z toho jste se již probral a jste zase chlapí, že ano? Tamara přinesla lékárničku, omila Olegovi ránu na hlavě, pak ucho, přiložila sterilní obvazy a přilepila všechno velkou náplast. Zachránil vás pes, porodko jsem. Asi uviděl nebo zavětřil na zákeřníka, neboť z nenadání vběhl vašemu koni pod nohy, zaštěkal, a vraní kliknutím poskočil právě v okamžiku, kdy šlupiči vystřelili. Nejde mi to do hlavy. Kdo u všech žíhaných čertů tajgy nás mohl přepadnout zde, kam po celá léta nešlápne lidská noha? Uvažoval Čižov. Jak je vidět si na omilu? ozval se Šulgin. Chodí zde lidé a ještě jací darebáci. Chodí, chodí, opakovali Menka. Seděli a číhali tu na nás museli vědět, že sem přijedeme. A to je právě to nejzajímavější. Ano, přitakal starovor. To je sotva nahodilé přepadení. Dneska se v Tajze a zejména v těchto končinách bandité loupožnici a podobná havěť nevyskytují. Jsi taky na omelu, trval na svém šulgin. Právě jsme byli přepadeni. Což pak ti darebáci po nás házeli šiškami? Což nechápeš, Moudrý vládče lesů, že tu nejde jen o akt samotného útoku, ale také o důvod, ten je záhadný. Jsi zase na omylu, Dokázoval znovu Šulgin. Právě podobné zapadlé končiny mohou být rejdištěm banditů, kteří čertví, odkud se berou. Pozorovali nás, snad již čera, a dostali chuť na naší výstroj, výzbroj a koně. Jinak se celá věc nedá vysvětlit. Víš, Fjodore Lavrentěviči, že můžeš mít pravdu, přikyvoval po kratším rozmyšlení Čižov. Ale my si na ní posvítíme. Co tomu říkáš, Jemenko? Sokolí ovce, eh, sokolí oči lovce plískat. Seš se za nimi hned vypravit? Ne, na tyto ptáčky si zorganizujeme zvláštní výpravu se zástupci bezpečnostních úřadů. S tímto míněním jsme všichni souhlasili. A když se Olek poněkud zpamatoval, pokračovali jsme v cestě. Učinili jsme však potřebná opatření pro případ, že by se drzost banditů přece ještě jednou opakovala. Vpředu běželi psi, kteří velmi dobře chápali svou úlohu pátračů. Pak jel Jemenka s připravenou ručnicí k výstřelu a ve vzdálenosti 30-40 metrů následovali ostatní, rovněž hotovi okamžitě použít vůžky. Cesta žlebem byla svízelná. Koni klopítali a přelézali s podivuhodnou dovedností kamenné překážky. Jichž bylo tak mnoho, že jsme ztratili chuť k jejich počítání. Místy jsme museli dokonce slézt z koní a odstraňovat balvany a to nás stálo mnoho námahy a času. V jednom snad nejužším místě zatrasil cestu sesutý kus skály, který jsme nemohli přes veškeré úsilí odklidit. Co teď? Tá se Polesný. Dokonce žlebu nám chybí pouhé dvě versty. Dobrých deset máme ji za sebou. Musíme stůj, co stůj, tento drobeček dostat cesty. Ech, kdyby tak byl trhací prach, vzdychl hlasitě jemenka. Trhací prach? Ptal se Leda Bileolek. A amonit by jí nestačil. Amonit? No, ten by byl desetkrát lepší, ale kde ho vzít? Bědoval Tungus Kilovec. Kde? No v mé geologické bedně. Tam mám všechno, co je pro geologa potřebné. Geologický kompas, kladívko, kapesní nivelír, jiné nástroje, no a taky amonit. Postačí na odstranění celého tuctu trakovýchto drobečků, vysvětloval geolog lakonicky. A tato nebezpečná výzbroj patří také k lovu Sobolů, ptal se pochybovačně polesný Šulgin. Jak ráčíte vidět, hodí se znamenitě, odpověděl Oleg s nejhlubší vážnost. Oleg poučil starobora, kde má vysekat díry. Sám založil nálože a rychle jsme odešli. Několik výbuchů otřáslo údolím a ozvěna dlouho bloudila mezi skalami, než se vzdálila, a zapadla do neprobadatelných úžlabin, úžin a sklikacených soutěsek skal. Ohromný balvan se rozletěl na několik kusů, jeho střepiny bzučily vzduchem a když se utišil rachot a přestalo se sypat kamení z příkrých stěn, prohodili jsme výsledek. Cesta byla volná a za půl hodiny jsme se dostali ze žlebu. Okolí se změnilo. Před námi se rozprostřela dolina, a zelené moře tajgy leželo v modravé měkké mlze. Horký vzduch se třepotal. Jasně zelená tajga se změnila v tmavější od stíny, zakolébala se a zašuměla jako příliv moře. V těch okamžicích se tajga opravdu podobala moři. Olek si stěžoval na neustálé bolesti hlavy a proto jsme se rozhodli přerušit jízdu. Rozlíželi jsme se po vhodném tábořišti, z bezpečnostních důvodů jsme museli volit místo, které nám zaručovalo přehled. Ale tajga zde byla hustá. Vysoké limby a jedle tvořily semknuté porosty. Jen na okrajích rostly břízy a olše. Teprve když se před námi otevřel široký rozhled na několik lučin, našli jsme to, co jsme hledali. Říčku a závětří pod malým kopcem. Tamara se starala s velkou péčí o Olega, a hned po večeři ho přinutila, aby ulehl. Beseda u ohně dneska poněkud vázla A snad již po třetí se probíral dnešní případ přepadení. Byl jsem unaven a odešel jsem do stanu. Na improvizované lovit z se seděla Tamara a zdálo se mi, že jsem nepřišel právě vhod. Chtěl jsem tedy odejít, ale Olek mě zadržel. Zůstaňte, Rudolf Rudolfoviči. Tamara čeká jen na vás, abych zde nebyl sám a chce již také jít spát. Za chvíli se Tamara rozloučila a odešla. S rozkoší jsem se protáhl ve svém loži. Olek byl neobyčejně vážný. Rozhlížel se po našem malém stanu, jako by se chtěl přesvědčit, že zde nikdo kromě nás není, a pak řekl prosebným lasem. Rudolfe Rudolfoviči, prosím, nepodíval byste se, zdali není nikdo v okolí našeho stanu? Považoval jsem prozbu za vrtoch nemocného, ale šel jsem se podívat. Táborák pomaru dohoříval, všichni se již rozešli do svých stanů. To Olega zřejmě uklidnilo. A když jsem zase ulehl, chvilku přemítal a pak přitlumeným hlasem pravil: Rudolfe Rudolfoviči, musím se s vám s něčím svěřit, co bych za jiných okolností asi neučinil. Ale dnešní případ mi jasně ukázal, že nesmím dál mlčet. Než vám řeknu očde, chtěl bych vědět, co soudíte o dnešním přepadení? Nejsem si sám zcela jist, co si o něm mám myslet. Tajgu neznám. A přikláním se k mínění Šulgy. Jde tu patrně o nějakou bandu. Tak. A není to divné, že bandité střídali právě na mne? Ale to snad byla náhoda. Jaký zájem mohli mít neznámí zákeřníci v hluboké Tajze, aby právě vás chtěli zprovodit ze světa? Tvář Olega se zasmušila a téměř šeptem pronesla. Právě na mne měli namířeno. A důvod k tomu je velmi závažný. Zíral jsem nechápavě na geologa za nemluví z horečky, ale jeho tvář byla jasná, byť i poněkud přepadlá. Mluvil zcela vážně. Chtěl bych mít jistotu, že ovšem, co uslyšíte, zachováte prozatím naprosté mlčení. To vám slibuji, ale řekněte mě upřímně, proč chcete právě mne zasvětit do věci? kterou chováte v tajnosti. Dlouho jsem přemýšlel, komu se mám svěřit. Čižovovi, Tamaře nebo vám. Čižov by snad byl nejspolehlivější, ale předal jsem mu dopis od strýce a pak by mi snad ani nevěřil. Tamaře, víte, nechci jí dělat zbytečné starosti. A tak jsem se rozhodl pro vás. Poznal jsem, že to se mnou myslíte upřímně. A důležitou pohnutkou byla také vaše podezřívavost, že skrývám pravý důvod obtížné cesty k Surunganským horám, anebo správněji, k horám Stálasu. A nyní tedy slyšte: Byl jsem ještě malým chlapcem, když si mě jednou dědeček posadil na kolena a důrazně radil: Olegu, musíš se stát geologem. Čeká na tebe v Tajze veliká práce. A když budeš pilným a dobrým odborníkem, staneš se slavným člověkem. Tato slova mě nesmazatelně utkvěla v paměť. Přání zesnulého dědečka jsem splnil a po promoci se přímo vážně vědoval dalšímu zdokonalení svých vědomostí. Zakousl jsem se do vědy, která se zabývala zemí, jakožto kosmickým individuem ve vesmíru, vědy, která řeší otázky jejího nitra, nerostného složení a stavby zemské kůry. Od počátku jejího vzniku a jejího vývoje až po naše dny. Geologie je věda postavená na široký základ. Pátrání po původu hornin, zjevy při pochodech sopečných a mnoho jiných problémů mě tak zaujalo, že jsem nenašel čas pro nic jiného. Jednoho dne ke mně zavítala nečekaná návštěva. Starý, velmi vážně vyhlížející muž, poněkud obtloustný a schrbený. Měl velká ústa a šedé kníry mu vysely kolem koutků úst. Představil jsem jako Nikolaj Nikitič Bobrov a jako důvěrný přítel mého dědečka Ivana Fomiče Feklistova. Uvedl tak mnoho podrobností o dědovi, že mě plně přesvědčil o pravdivosti svého tvrzení. Ukazoval mi dokonce psaní od něho. Poznal jsem jeho rukopis a oslovení drahý Nikolají Nikitiči, zachránče můj, byli dostatečným důkazem, že si dědeček mého návštěvníka když si opravdu vážil. Prosil jsem matku, aby se postarala o dobrou večeři, tak vzácného hosta bylo potřeba patřičně uctí. Teprve po večeři se vysvětlilo, proč mě Sibiřan vyhledal. Do Leningradu přijel kvůli jisté rodinné záležitosti a při této příležitosti chtěl navštívit otce. Když se dozvěděl, že je dávno mrtev, vyhledal mě. Přišel zaprvé, aby poznal vnuka věhlasného geologa na Sibiři, bývalého politického vězně carské katorgy, a také proto, aby zároveň požádal o malou vzpomínku. O jednu knihu. Divil jsem se, ale on s úsměvem opakoval. Ano, pouze o jednu knihu. A to za carského režimu zakázanou. Byl to svazek puškinových bás. Kniha prý měla pro Parfenova veliký význam neboť děti, dět ji miloval. Často z ní deklamoval básně velkého básníka, dělal si ní poznámky a přirostla k srdci i Nikitiči, je Nikola i Nikitiči. Byl jsem poněkud udiven zvláštním i dosti skromným přáním a šel jsem tedy do knihovny, abych knihu vyhledal. Maminka nám právě nesla čaj a když uslyšela, co hledám, zamyslela se a pak mi vytkla. Tak si hochu zapomněl, co jsem ti říkávala? Jen si vzpomeň na dědečkovo psaní, že v této knize najde tvůj otec cené údaje o tajze. Jen předčasná tatínkova smrt je příčinou, že kniha zde leží celá léta nepovšimnuta. Kolikrát jsem ti říkala, prohlédni si ji důkladně, ale ty ležíš stále jen ve vědeckých knihách a nemáš čas si přečíst knížku, na kterou dědeček tak často poukazoval. A teď přijde člověk až ze Sibiře, pro ní a ty mu jich chceš dát. Špatně si ceníš památky po kterému vděčíš za všechno, co dnes máš a čím si. Tato slova na mne zapůsobila. Maminka měla pravdu. Pohladil se mi a políbil ruku a vrátil se do pokoje k návštěvníkovi. Vysvětlil jsem, že zpíjete mu knížku nemohu přenech. Snad by se spokojil s jinou památkou. Nikolaj Nikitič byl velmi zklamán a dokonce mi nabídl za ní až ku podivu veliký obnos. Prý mě nechtěl urazit, ale knížka je pro něho kuriozitou a proto by ji i zaplatil. Zůstal jsem však při svém rozhodnutí a návštěvník za chvíli odešel. Při loučení ještě podotkl, že mé stanovisko chápe, ale snad si věc přece jenom rozmyslím, a proto si dovolí před odjezdem ještě jednou přijít. Návštěvník pochopitelně vzbuzil zase po dlouhé době vzpomínky na dědečka. Vyhledal jsem staré písemnosti svého otce a listoval. Mě. Byly zde dopisy, které otec psal z fronty za první světové války. I jeho poslední psaní. Psal, že přijde na dovolenou. Těšil se na maminku, na mne, na sestřičku, která se právě narodila, ale nepřijel. Den před nástupem cesty domů padl. Olek se mimovolně mimo zachvěl, když pomyslel na krutý osud svého otce, chvíli mlčel a slabě vzdychl. Moje napětí se stupňovalo a netrpělivě jsem čekal, až bude pokračovat. Když opět promluvil, byl jsem to já, který povzdechem ulevil své nedočkavost. Mezi různými dopisy a doklady ležela velká obálka na níž rukou mé maminky bylo napsáno dědův otka. Pročítal jsem zažlouté listy, psaní, telegramy a poslední vůle. Přiznám se, že jsem si téměř nic nepamatoval. A proto jsem nyní četl o to s větším zájmem. Bylo zde psaní určenému otci. Znělo. Drahý synu. Posílám vřelý a snad už poslední pozdrav a políbení tobě a svému mnoučeti. Odkazuji velký poklad, který jsem objevil a o něm jsem ti vyprávěl. Ruskému lidu. A Avšak poklad nesmí přijít do rukou našich nepřátel. A proto nedávej tento odkaz lidu dříve, než bude svobodný a navždy zmizí sobolí čapka, což je původní carská koruna. Jež nás všechny tíží a brání v rozlet. Čapka zatížená zlatem, drahokami a krví Až se naplní prorocká slova našeho největšího básníka, kterého tolik miluji, pak nastane čas. Nezapomeň, že naše malá knihovna chová opravdový poklad a že kniha je klíčem k bohatství pro budoucí svobodná pokolení. Tůj milující otec. Jak vidíte, byl dopis psán neobvyklým vznešeným stylem proto také působil poněkud nepřesvědčivě. Podle všeho to byl poslední dopis, který dědeček psal. Byl rozrušen a vložil do každého slova tou, aby se jeho přání splnilo. Snad jej psal proto tak podivným slohem, aby mu nepovolaný neporozum. Psaní se proto zdá záhadným a je srozumitelné jen těm, kdož znali záliby dědečka a všechny okolnosti, které s nimi souvisí. Kniha, o které se zmiňoval, byly básně jeho nejovlivnějšího poety Puškina. Prorocká slova velikého básníka měla určitě nějaký význam. To jsem si matně pamatoval, neboť otec mi o tom jednou vyprávěl. Dlouho jsem přemýšlel, až mě přemohla ospal. Další pátrání jsem odložil na příští den. Ráno jsem šel jako obvykle okolo pomníku Alexandra Segriviče Puškina, ale tentokrát jsem se zastavil a zadumal nad géniem našeho básníka padla mi do očí prorocká slova vytesaná na podstav. Čadajevovi. Věř, soudruhu, že přijde den, kdy Rusko střese těžký sen a vzplanou nad ním nové řády. Tu v trosky chmurné samovlády lid vpíše značky našich jmen. Poškyn.